Takže zdar, my tě vítáme i z koubiče u vánočního, spíš štědrovečerního videa. Jo, dneska 31. oktobra. Jo, 31. října, v neděli. Tak dneska jsem tady měl možnost si zajetit Serumerkem, konkrétně s modelem 270R. To je dost, že jsi taky jednou vyvez, Milane. Že? Furt nevyvážíš ty, počkej, musím jet rovně. Takhle, rovně. Do kostela. Dneska neděle. A běneš fář tam chudák s tím korychem vína. Prosíme tě, vyslíš na zvon, teďka to Serumerku do kostele. Roztáhni to. Tak. Tak, my jsme někde tady ztracený. Já vím, že teďka tady máš jet někam. Někam do Zuží, Tak, jinak jsme na farmě Pavlík. Jako jsem byl na jaře s novým Sedumerkem. Kam jedeš? Já jedu! Tady neprojedu ani s oktávkou. Tak, no jo, no. Ještě pak na sedu auta, tak to je pak teprve nějaké pokukání. Sedím, že ten stojí tak daleko. Viď? Tak. To nic, okapůhne. Popelnice taky. Tak, říkali jste, že s tím novým Sedumerkem, tak... Je zákaz doprava, to k tomu jedem. Teplo ti to ale zakazuje. No teplo, očividně ano. A už jsou tam. Jak bys porovnal to nový Sedumerko s tímhle starším? Tak mě tam hrozně překvapilo to ohlučení kabiny, což je oproti tomuhle dost znát. A i to pohodlí, jako je to vidět, že ta nová generace už přináší asi nějaký ten, řekl bych, jako inovace, jako že to prostě už asi moje čeho lepší, no. To tady dá drká tohle, tak to může drká všude. Ale co se týče té tý kabiny, tak to odhlučnění je fakt znatelně lepší, než u téhle starší generace. Tady je myslím možná i menší volant tam je, ne? Tam je menší volant, no. Máš tam, pokud máš tady ten volič pod volantem, máš tam jiný takovou tu páčku, jo. A tenhle se mi tam jako zdá lepší, tam ten takový, já nevím. Špatně se mi s tím dělá. No a v té nové generaci, jak jsme se bavili u toho 8R, tak to chci můžeš dát jako na pravou stranu, nebo no, jak tady, se bavil. Jak máš tady ten, tak tady máš takový hrabě. Aha, no, rozumím. Ten tam vlastně, když to máš auto power, tak vlastně jsem v tom starým Johnovi nebyl, tak ten má vlastně takovou celou takovou tu dráhu, jo. Aha. Jo, je tam vlastně parkovačka, jo, vlastně to pod volantem úplně odpadá. A pokud já osobně bych si to měl volit, jo, tak se to volím celou na pravou stranu, protože vlastně tady to volení tohodle, tak je bez příplatu. Jo, takhle, aha. Takže vlastně si to vybereš kam chci, jestli pod volant nebo tam na pravou ruku. Jo, tenhle model je teda ještě konkrétně bez močoviny, takže ušetříme za močovinu. Ten bude jezdit, když mi jezdit nebude, jo. Tamhle mám i 260, 7R, starší model. Ten má konkrétně, vlastně má ještě malý displej, tenhle má už, jak se to označují u těch R-ek ty displeje, nevím jak to je. To ti taky teďka neřeknu, no. Vím, že jsou nějaký ty generace, myslím čtvrtá, takový. Tady ten má velký displej, ten má malý displej, mají to dotížený na závažích, a v kolech a i vepředu. Mával. Jo, Jara, Jarda. A, no takže zdravíme. Zajme Jardu! Počkej, tam jsou díry. Ale řezačka Korony Big X 630, tak jsem to přečet. To si to nepamatuju. Tak bys to nevěděl. Jo, co to je za řezačku Krone? Řekněte mě, co to je? Je to zelený? Bejžový? Seče to trávu? Stříbrný. A když se to rozjede, tak to háže materiál. Já bych řekl, že to bude kombajn. No tak výjimečně má to pravdu. Jako kdybyste řekli, že při tom musí jet, tak bych řekl, že to je řezačka. Jak je to křovíňák. Ty vole, zase v tom videu nikomu nic neřekneme, zase nikomu nic nepopíšem. Ach jo. Jednoduchý, čtyři kola to má, dvě menší vepředu, dvě velký vzadu. Světla. Tady nejsou ledku, tady jsou halogenový ještě. Motor, převodovka, to všechno. No, spojka. Já nějak asi jako myslím, že osobně Sedumerko každý tak už musí znát. Já si myslím, že už mnoho lidí, když jsou, tak se najdou určitý videa. Já jsem to popisoval na jaře, na tom novém Sedumerku, na té nové generaci. A tohle je úplně to samé.
Tam více je to samý, tam je nová kabina a pak tam jsou nějaké další věci. Jako neřeknu vám přesně, co tam je novýho, protože taky to nevím. Ani jsem se upřímně o to nějak jako nezabýval zase s tím. Tam jestli ten motor, jestli už je, myslím, jináčí pro vedení motoru. Tam je, myslím, u těch nových už jsou motory menší. Aha. Motory jsou menší, něco. Tak tam byl 6 litr, myslím, ne? No. A tohle je 9 litr. Já si myslím, 9, jasně. Nejsem si jistý, on nás někdo určitě opraví. To je ta ještě poctivá americká kovadlína. No, oni si proto byli v Americe, nekdo ještě i tohle. Já to hnedka koupím, jestli tohle to hrám, vole. Koupím, a i 5 papuchů za to dám. A ta řadačka je taky pěkná, čím větší. Ale jo, můžeš říct, jako, že již stojí na brzdě. Jak to můžeš to popsat, protože já to nepopíšu. Proč? Protože nevím, jak to popsat. Prostě když stojíš na brzdě, jak ten traktor zastaví, má to jako automatickou spojku. U toho E23 jako a dá se to i vypnout, jestli jako nechceš, jako jestli chceš zastavovat se spojkou, můžeš, jo, ale... Ale tohle je pohodlnější, jo. Jasně, člověk se musí dělat pohodlně. No, my tady máme poslední seč luk, takže sečeme jak velký, malý louky, takže je to krmení pro bejky, není to pro dojnice, takže jim to úplně jako stačí, mají tam ještě samozřejmě klasický normální krmení, dobrý krmení. Ale prostě je potřeba to posklidit a je škoda to vyhodit hnoje. No, to pracovat. On to zase jako špatný materiál ještě není úplně, ale už to není úplně ta top kvalita, kterou byste úplně třeba pro dojnice chtěli, tak. Pro bejky je to jedno. Pro bejky je to dobrý. Chytneš pařel z bejk, zežere pařel. Tamhle včelí úl, vole. Jak to říkal, ten Holzmann, ne, prej, a co takové velblotas taký, a ten i všechno, co mu hodíš, třeba suchej knedlík, no. Jenom, ne, takže sní úplně všechno, po tak všechno taky ne, třeba flašky nesní, jo, ty nestráví. Hej, pěkná krajinka, kurník. To jo, to taky kopečky. Kopčeky. Ale my jsme byli předtím, tak to takový svah, myslím, Mega už by se válela dole. Imitace Megy. Pauza! Jo, to krampéčko drží nádherně, jako to je. Drží. To je super. A kolo ještě on má ještě vlastně nucený řízení. No, má nucený řízení, no. A nemáš toho větší kola, mají větší kola o něco, myslím. Je to jo, mám o něco to. No, on má, jak má nucený řízení, tak to je taky super. No, jak bys si zhodnotil tenhle rok, Koubič? Já? U sebe. Já bych ho zhodnil tak, že už se nepamatuju s tím, čím jsem jezdil. No tak ty jsi vyzkoušel mnoho, no tak ty bys vlastně mohl říct nějaký jakože průřez s tím, s čím jsi jezdil, ale jaký jsi na to měl dojem, třeba na toho Magnum a třeba například, co jsi mě půjčenýho. Co tě nám třeba vyhovovalo, co se ti nelíbilo. Já třeba začnu od začátku, jo. Vyměnili mi Forteru. Jo! za Pumu 165 X-ko. A jako musím říct, že tahová síla toho traktoru nárůst výkonu teda extrém. Prostě to když jsem předtím tahle fekal do kopsa s tou Forterou, já jsem 10, tak teďka s tou Pumou jedu 30, jo. A tahnu to samý, jo. A to má vlastně Puma má těch 160 koní, ne? Nebo nějaký tak nějak. A ty tam máš vlastně, tam je power shift, ne? Tam je power shift. To je vlastně, jak to řekl, to je nejholejší výbava toho traktoru, jo. Jasný. Ale musím jako říct, že ten power shift to hodně překvapivý, jo. Samozřejmě jako nemůžu říct, že to je tak vychytaný, jak třeba u John Deere, ale to není tak plynulý, jo. Jsem tam, myslím, když mám ten silniční kvalt, ty C-čkový, tak mezi čtvrtým a pátým je hrozně velký skok, jo, se mi zdá. Aha, a mezi 12 a 13? Nebo tam já nevím, to jsou tři rady, tam máš vlastně Ačko, tak je, Ačko je, jak bych to řekl, taková úplně plazivá, taková, jak bys dal redukci u Zetora, jo. Aha. Bčko máš pak takovou bolní a rozjistím se s tím s plným tím fekálem. Dobrá. No. Měli jsme dobřené čelo. Nevadí. No, jak ti o tohle keca počteš, tak nic nevíš. No. To jsou ty farming simulátory. Jo, myslím, že jako když dáš Ičko, tak se jí to zapře celý automaticky, jo. Ne, ale když se vrátí k Pumě, tak vlastně pak má vlastně 6 těch plazivých rychlostí, pak máš 6 těch polních a 7 silničních. Vlastně 3 rady tam jsou, jo. A je to vlastně něco, jak ty jsi měl u toho New Hollanda, jo. Ty jsi tam měl 4 rady, ne? A, B, C. Jo, přesně tak. Tak já tam mám akorát 3 rady a vlastně mezi řadama musím přepínat tím tou spojkou elektronickou. Jo, to jsem taky měl. Tak vlastně pedál vůbec nepoužívá. Jasně, jo.
Tady ty s tím stahal co? Fekál? Ječeho fekál, Megu rotačku, jo. Jak se to chovalo s tou rotačkou? No, jak dostane přední závaží, tak se to převrací dozad, no. Ale jako jinak, jako musím říct, jako... Je odpružená náprava, no. A tak ty jsi říkal, že byste měli mít závaží na to? No, asi snad, jo. Takže... No, ale... Potom, když vemu toho Magnuma, jo. Ono, když seš... Rozmazlený z 8R-ka, jo, 410 a najednou se jde do toho Magnuma, tak je to samozřejmě rozdíl. A musím jako říct, že Magnum jako není to špatný traktor, ale vytkl bych mu tu přední nápravu. Prostě není to pohodlný ten traktor vůbec. Jo, tak on má vlastně takovou nápravu, co máš na sedmičce tady, jo, tak on má na takový velký polní traktor. Jo. A zase jako plus je to, že to bylo power shiftu, jo, protože co si budeme to Vario, těch velkých traktorů není moc dobrý. No, když to prostě si využijí v tom poli, no, že jo. Představte, že třeba do takového kvadraka 540 dáš Vario, to CMX, jo. No, ale oni to dělají. Já vím, že to dělají. Jo, a třeba, když jsme tam půjčovali 380 Magnuma, loni, a tam měla právě ten, to Vario, a prostě ten traktor byl hrozně hlučný, jako strašně hučel, jo. Tady ten power shift na tom byl líp teda, jako, jo. No ale zase samozřejmě nemůžeš porovnávat co sumerkem, protože cena je zase jinde. Jo, tak tam je to asi trošku jinak. Tam je to hodně jinak, no. No, ale jako traktor je to dobrý, bylo to jako v plný palbě, byla to předváděčka. V té kožený výbavě, víš, ty červený. Jo, jo, a i to nový rozhraní, nevím, se na tom si zvyknul, na ten nový systém rozhraní. Mm-hmm. No, pak to na 1050, to víme, že jo. To jsme točili, bo. Jo. Taky... No, tak můžeš to, jakože v kostce zahradit, no. Ale byl to pohodlný traktor, no, jakoby. Dopoledne. Ale ty jsi ve finále byl takový Fendista, ne? Prostě jsi, jako, máš rád prostě značku Fend. Tak já mám Fendi a John Deere, to mám nějakou medu, no. Hlavně favorit tady, viď? Ty vole, tak to je sen. Tak vy jste je dřív měli tam, ne? Jo, tam byly vlastně ty osmičky ještě s těma forklackama. To nevím, jestli ještě i dokonce ten Wave v té kapotě. Jo, jo, ještě jo. Ještě první z těch, z toho 96. nebo z kolikátýho, jo. Pak je nahradili ty, jak měli ty Wavefuky prostě už takhle v kabině, až takhle, jo. A to už byly 924 Vária. To už byly teda Vária, to už nebyly ty. A vlastně ta osmička zase s tím řadící pákou, to je vlastně nejspolehlivější traktor, co mě už mít, to se mi zdá, jakoby. To říkali, že toho je jako škoda se zbavit, protože tam vlastně nemáš to Vario, že jo, protože Vario časem jako se ti opotřebí, trpí, jo. Ale ty s těma vlastně vrkladkama, jo, tak prostě... Tak tam je to čistá mechanika, že jo, dá se říct. Jakoby čistá mechanika, no. Samozřejmě tam jako elektronická spojka byla, že? Jo, tak to, ale je to méně náchylný na nějakou poruchu než tvár, jo, nebo... Jasný, já myslím, na každý kvalce dal ještě čtyřikrát jako znásobit, myslím. A jo, to já, možný, jo. Ale já jsem si v životě nejezdil, jo, s tím favoritem, když bych hrozně chtěl, jo, ale... Byl to taková fakt čistě mechanický, no. Mm-hmm. Tady, když to prodával, tak servisáci nám říkali, že je to... Je škoda se toho zbavovat, že to je nejlepší stroj, vlastně co to máme, jo. A teoreticky měli pravdu. Jasný, jo. Tak, nevím, zase, tady ten s tím řadící pákou měl nevýhodu tu, že měl otočný ten interiér ty kabiny, víš, jakože u těch Fendů, že sklopíš volant k seračce, otočíš se dozadu a vzadu máš letadla, to vlastně máme u těch našich 8 osmiček. No a nejhorší to bylo to, že ty vlastně zařadil tam nějaký kvalt, ale nemohl si prostě řadit, musel se furt takhle natahovat rukou dozadu, když to je otočený. Aha. A vlastně volíš dopředu dozadu byl pod volantem, to jako byl, ale to řazení těch kvaltů, víš, na ten otočený směr to bylo špatný, no. To, na to bylo lepší to Vario. Tak vy tam máte vlastně, děláte letadlo, sečete senáže a má jakože otoční řízení, že jo? Jo, jo, přesně tak. A vlastně ještě to používáme i na rozhrnování na jamě. Jo. Má vlastně vidle, otočí se a jde. Jo, jo, jo. To takový lepší, no. No a zakončil se rok vlastně 8R-kem, ne? No, ještě tam furt máme. Aha. 8R-ko a... To jako, musím říct, že já jsem vlastně loni učený 8R-ko taky 410, ale to měl odpruženou kabinu. Jasný. A tohle má aktivní sedačka. Když je porovnám, tak prostě do toho pole je lepší ta odpružená kabina. Zase no, jako, že ta kabina celá pracuje, že jo, že jako, pracuje čistě ta sedačka jenom. Co říkal Andrej, jo, zdravíme Andreja na Slovensku. Čau Andrej. Tak jsem s ním o tom bavil, jo, a prostě i u něho tam chlapi říkají, že když máš aktivní sedačku, že ta je dobrá na silnici, jo. Mm-hmm. Já to mám taky vyzkoušený, to 8R-ko jsem měl na silnici, na žádný vrbot, kde musím zpomalit, kroky jsem nezpomalil, jo. Měl jsem přes to plně a ta sedačka fakt to prostě stíhala pěkně odpružit, jo. Na silnici to bylo dobrý, ale poli je to zase ta odpružená kabina na ty silnici není moc dobrá zase. Tam se hodně lítáš, no, v tom. Ty máš tady vlastně taky aktivní sedačku. A vlastně tady se u ní si dáš nastavit 3 stupně tuhosti, ne, toho odpružení. Tak na boku tady. Ukážem. No a vlastně to 8R-ko,
Je to jako, že jak je ten traktor dlouhý, jo, tak je prostě pohodlnej, no. No, tak on je hlavně těžký, že jo, takže do toho pole je úplně ideální, do těch polních prací. No tak ty jsi vlastně říkáš, že ve finále měl, dá se říct, porovnání vlastně jak ty tisícovky, tak to 8410 RK Magnuma. A zdá se ti prostě do pole lepší, nejlepší varianta ta 410. Ale to ti může, může potvrdit každý, že prostě, samozřejmě ta 410 má R23, nemá auto. Jasný. A prostě do toho pole je to... Když bych vzal prostě to 8R s tím autopowerem, jo? Mm-hmm. Tak to jsem taky měl na jaře vlastně 8R 370, ne? S autopowerem, jo? S fokusem, no a když se to prostě narve do země, tak je to... Ten autopower nemá takový přenos ty síly, jo? Má prostě ztráty toho výkonu. Mm. No, ty jsi vlastně ještě měl pásový Fender, vlastně MTčko, že? MTčko, to jsem zapomněl. No radši, no, viď? Ale ne, tak jako... Zkušenost dobrá, zkušenost, ale prostě no. Pásí nic moc, no, nebo pásí takhle. To pohodlí spíš, ne? No to pohodlí jako, bylo to, akorát to moc střepalo teda, to musím jako říct. No a... Ale jinak jako, zase víš co, do toho pole já s nimi nasetí, jo. Bude to nějaký přípravy, hloubková příprava, podmítka, jo. Tak ten pásák je dobrý, ten dvou pás, jo. Jenomže potom v tom setí, s prontem, jo. Tak já jsem vlastně na kraji, jsem se otáčel, tak vlastně jsem tam udělal prostě takový hrboli, jo. A tím prontem je prostě, když jsem narval potom disky úplně do země s tím prontem, tak jsem ty díry neschoval. Jo, jak se otáčel, jak jste udělal prostě rejhy, no. Přesně, což je prostě tady u toho dvoupásového systému jako největší bolest, no. Ale potom, když jsem zůstal u toho Focusa, jo, který vlastně funguje jako na ty bázi, ty připravy, jak kdybyste měl prostě Tigra a na tom měl se si maši urovnou, jo, tak ten to po sobě trochu schová, no. Ale jako, pokud jako pásáka dosadí, tak jedině ten 4 pás, takový třeba 8RX, jo, tak, nebo kvadraka. No, tak tam už pak jde o to věcně nějaký větší záběr, že 9 m, 12 m. Jasný, no, tak jo. Tam většinou stejně oni už tam pak volijou nějaký kolový, spíš traktor do toho setí, že jo, to spíš. No, no to si jako hodně jako, ještě podniku má jako ty dvoupásy na to setí, jo, ale je to takový kámen úrazu, jo. Vlastně lesenice to mají, že jo, ty mají toho Challengera, ty mají to Fender, MTčko, no. Myslím, ne, to nový. Ty to víš moc dobře, jsi tam byl, no. Jo, já jsem tam byl to fotit, no, tenkrát. Ale jako věřím, že to i má jako svoje no, tu, že... Jako i prostě to, i jako většina lidí to říkají, ten dvoupás prostě na toho setí vůbec jako, no, tam nemá co dělat, ne? No, vlastně, jo, no, to hlavně na těch souvedních to prostě Přesně tak rozvrtá ti to. Když to řeknu blbě, rozvrtá to se, to zase ty, zase tvůj lůžko, no. Ne zase ty, vlastně... Ty, jo, souvedl ty děláš naposled až. Nebo počkej, záleží, když máš vlastně, když máš přípravu, tak ne. Tak vlastně no, děláš souvedl až nakonec. My děláme souvratě i s přípravou jakoby hnedka, jo. A čemu je to jako tak nějak nevadí. Jo, protože já vím, že někdo dělá, když má přípravu, tak dělá prvé jakože to nakonec souvratě. A vlastně my jsme dělali, jsme měli bez přípravy, jak se dělali prvé souvratě a potom to. Jasný, no. Vlastně, když to tak vemu, vlastně myslím, to u nás jsme měli vlastně ty staré Amazonky, to ještě se tahalo s krystalama, jo, mělo to rotační brány, tak s tím se vlastně dělali souvratě na pozor. Ty rotační brány by ti to prostě rozhodili, jo, ale když prostě já mám třeba to pronto, tak já vlastně to, když to pak nahoře, tak já vlastně ty disky netahám tak hluboko, víš, takže mám vlastně, teoreticky tomu semiku to moc neudělá, jo. Hodně jako to teda maky na to hodně jakoby háklivej, že jo? Ten že jo, protože on je strašně jako, no, není tak hluboko. Toho musíš mít, nesmíš mít hluboko, jinak prostě to je, to jsme u nás řešili taky, jo. A hlavně se to hrozně, protože u nás se to řešilo variantou, že abys to jakože neudělal moc jakože nakypřený, abys to pak nezasel do hrozný hloubky, tak voračku vzali třeba Cambridgema a pak to až vzali kompaktorem. Jo. A stejně tam pak jakože hledali ty, že jo. Prostě osivo v tom hledali. Takže tam že to je taková, že to je takový laborování s tím vyložené. Je to, no, ono to se tím maku je to... Dobře, nejlepší prostě, kdyby to nějak šlo nastavit, že prostě si v tom maku zaseš první ty souvratě a pak ti to prostě... Třeba vadrštat má takový, jakože, že to umí, že vlastně podle navigačky ti prvně zvedne disky a pak ti zvedne mašinu. A teď si něco jako úplně jistý, jak to jako teda úplně funguje. Viděl jsem tak nějak jako ty jejich propagační ty. Ale studuje na základě GPS navigace nebo... Hele, může to klidně jít, jo, že vlastně to je kvůli právě tomu, abyste zase ty projekty souvratě a potom vlastně se ti disky zvednou tak, aby ti nedali do toho zase ty, jo, už víš, na ty souvratě.
Jeden. A můžeme jít zase. Tak, máme to všude jiné voze. Jo, a je to hrozně. Jako mohlo to s tím makem je labanování, no to se ti toho maku. No, s tím jo, no. A hodně háklivý, nevíš, jestli jí to vzejde, víš, a takový. Právě, je to takový. Tam se musí hlídat teplota, víš, jakože země a tak. No, tam nesmíš to jít do toho, do hrozně, ale když to přimrzne, potom zase jasně, znova, no, tak to... Jasně, velký zimy a tak. Tím jako, ale u nás jako, musím říct, že jak jsme v Okrovice, jako, tak tam mák jako byl celky dobrý, jako to jako... Ale u nás taky. Fakt nás... jako, musím říct, že to jako tam jako vypěstovat uměli. Dokonce i já, když jsem ho sel, tak tam byl dobrý mák. Víš to, i když jsem ho nesel, tak tam byl. Jo, tak byl. Ale ne, fakt musím jako říct, že ten mák tam měli tak super jako... Jako co se týče tohle, tak co se týče jako oslemu, no tak tam bylo dobrý jako. Tam se vždycky připravilo dobře jako. Já si tak vemu, tak vlastně my toho maku se jem 500 hektarů jako my, no. My máme jako, my to máme vlastně jako čističku, víš a tak. Jasný. Kurý, to je hrbatý tady. No je to, no. Takové malé loučky tady, no. A co mi ale chybělo ti to jezdění? Chybí mi to furt. A kdybych mohl každý víkend, tak si někam jdu zajezdit. Nebo jako já bych jako mohl, víte, ale chci něco jezdit, no, fotit a pak jedu třeba, já nevím, no, za kámošem a natočím nějaký vlogy, aby měli z pozice obsluhy, která jim to víc vysvětlí, nějaký zkušenosti s tím strojem a aby ty vlogy prostě byly nějaký zajímavý. Myslím si, že to je zase takový krok jakože kupředu, že to není už jenom čistě o tom, co jsem dělal já s Gizbem nebo s Holandem, ale že to už je takový zase takový zpestření. Je to taky rozmanitější, no. Že tam kombajn a traktory. Právě, kombajn, že to... Chtěl bych ještě řezačku, ale to asi už letos teda nestím 100%, ne? Nikde, ale... Tak. Ale jak říkám, no, jako lidi o to mají zájem, jako i co se týče těch lidí, co znám, tak jako jsou ochotní a točí vlogy nebo tohle. Takže to je super právě. Já taky. No, však já to říkám, já se takových lidí vážím a právě, že prostě ta obsluha přinese těch zkušeností víc, než kdybych já tamhle pokaždý někde seděl za tím já něco říkal, co jsem si přečetl náme někde v příručce, jo. Chci mě přečíst tady on, ne? No, však právě. Musí přečíst i ten, co na to kouká, že jo. Tak aspoň řekne obsluha přímo, co zkušenosti nějaký a porovnání, jako jste třeba tady řekl ty, jasně, možnost porovnat Magnuma, tamhle 8R-ko, tisícovku, MT-čko, pásový Fenda a... Ale to MT-čko bylo hrozně široký, protože to byla ta 1162, víš? Jasný. Takže to bylo vlastně, bylo to hodně široký, no? Já nevím, jestli to bylo širší tak ten náš kvadrat, čověče. Širší? Já bych ani řekl, že jo, jako nejsi jistý, jak to bylo široký, protože jsem tam měl chvíli, že jo, ale... Tady by ses nevešel. No tak tady asi... Tady, sorry, tady bych se mi tam nevyšel ani s 8R-kem. A jo, ta sedmička je taková univerzální. Jo, jako, je to takové, no. Já jsem měl hrozný strach, že ta tisícovka bude široká, ale ona měla 750 kola vzadu, 650 nepřijel, že ona tak široká nebyla. Ona byla hodně vysoká. Takže tam si musel zase dávat pozor na stromy, jo, protože zrcátka jsi měl vejšího než u ostatních traktorů. Uh-huh. Já jsem si zmačkal varovky, kurník, ale do teďka mi blikaly varovky. Jak tady má loketku, víš? Takhle jak jsem tam měl, jak jsem to asi zmáčkal, ale ono to nedělá žádný zvuk. Nevadí. Já už tam tady přibývají auta ještě jedno, no, už tam nevejdem. Teď tam pojede ten Jarda, vole, a... Změna času, jak jsme se aspoň vyspali, viď? Po hodinu jsem si vyspal, jo. A jo. Ale ne, jako hele, musím říct, že s těma SMR-kami se s tím hrozně dobře jezdí. Když jsem s tím měl možnost jezdit, tak jasně, nemůžu srovnávat nějaký vlastnosti, ale co se týče pohodlí a toho, tak prostě je to pro mě příjemný, je to, jestli se mi s tím hrozně dobře. Tak jasně, kdyby s tím se tady třeba půl roku, tak můžeš porovnat něco, přesně, že jo? Přesně tak. Můžeš říct, že prostě co má výhody, nevýhody. Já jsem třeba v životě se svou Markem jako nejezdí, jo? Tak pojď. No, to víš tak. Ale Já jsem dostal ty větší, osmičky, devítky, Fendy, jo, tisícovky. Ty jsi vybíravý, no. Já nejsem vybíravý, já jenom jezdím s tím, co vypučej, no. Chod si do... No,
taky, když mám možnost, no, tak prostě jezdit. Jeď, on zastaví. Jo, jeď. Ale musím říct, že ten, prostě to krampéčko, že fakt nádherný drží, já už nevěřím po několikátý. A prostě toho se člověk nemusí bát vůbec, jako s tím jet. Zamkneš nápravu a prostě jedeš. Nemusíš nic řešit. To jo, když máš takový zajedetečko, tak s tím máš strach několik. A jo, no, tak jako je... Tak jo, počkáme, a my ne, kamionek, tak tady počkáme. No, cesty tady nejsou zrovna nejširší. No, tady ne, no. Co si budeme vydat? Tady ne, no. Už by to, kdyby jste jí zajít zapálit svíčku. Už je, jsou dušičky. Tak, jo? Aha. Myslím, že zítra jsou dušičky, ne? No zítra, já zase, jo. Když jsou dušičky, já nevím. Já akorát vím, že dneska jsem vyjel z Jihlavy a najednou vidím Fabia Frenu jde 30. To jako. Ne. Ale za Jihlavou, kam jdeš? Říkám jako, co to je? Co to je? Co to je? Tak pomáhne s dělat traktorem. Tam taky jednou z Fortu, ještě z Fortero, čeviče, jo? No. Tak z toho jsem tady jde 40, že jo? A se s ním přidala osoba. Ne. Taká bábička jela 30 prostě na dědino, jo? A já s plným jsem jich přidal 40, tak... No tohle je... Hej, to jede 55, to je dobrý, jo. 40 to jede, jo? No dobře, dobře. Když vyřadím, tak to jede 55. Jinak to jede 40. To ještě, fajn, ještě nám tady něco klepe, vole. Pan vyklepal, vole. Jenom, úplně, neboj, on to s plným už neklepe. Potom jenom, no fakt to neklepe, za 5 sekund. Asi. Tak zdravíme Lukasa, gro. Zdravíme tě, chlapče. Já přijdu někdy. Udělej ubytko, vy přijede s Koubičem společně. Kup sud. Jo, no, rovnou kup sud. Koubiče, jedno, že nebude mít kde spát, hlavně i bude sud. Ale plnej, vole, než, a než mu koupíš, ty vole, Gambrinus, vole. Gambrinus, ne? Ne, ne, ne. Víš, jak to bylo s tím... Víš, jak to bylo s tím vtipem, ne? Že ten policajt, pane řidiči, byl jste něco? No, jenom dvě piva, dva Gambrinusy. Chlapče, já se ptám, jestli jsi byl nějaký alkohol, ne, sračky. Jasně, vole. Já se ptám, jestli jsi byl alkohol, ne, nejdžus, vole. Ale jo, jak jsem říkal, no, je to oproti té nový generaci, je tohle teda fakt zvučnější, tak je to asi tím, že to byl nový traktor, no, vlastně. Ale jako bylo to časem furt jako odlučnější dobře, tam to je prostě o tu... No, to je jaký, tam vybrojí u té osmičky, no. Teď se na to šáhl, už tam zbyl vybrovat, vole. Asi říci geometrii vám to přestane. Je pravda. Kančí stezky tady, člověče, to... No, tak počkej, teď bude teď jen do finále. To bude chvilku široká. A vysoký! Takový balík, člověče, barvička to tady hraje. Růžová! To je asi pro bejky. Jezdím růžovým Peugeotem! Z dnešního dílu si toho moc neodnesete, ale to srandy tady je kopec. Co plánem uděláme něco na Vánoce ještě stream? Co něco, no pak mi ještě něco v práci zase zakážou, vole. Jsem neříkal z práce, ale... A jo! Já bych jako nějaký farming, když jsem zahrali po Vánocích zase. Určitě budou. Tam naši toho 8 píš, tady se židle a já nevládzem. Skade paru zober. Jo, skade paru zober. Nemůžeš tam počkat. Pelřímov, jo? Pelřímov? Tak to bylo v maričku pojitý jméno. My jsme z Kojčic. Pelřímova. Tak jo, víš co, jeď do Pelřímova, jeď se do krematory, ať víš do čeho jdeš. Jo. Kurva, zase nebudeme nápravu, kurva, nevadí. Nevadí. Ty si nebude mít až nápravu, ty vole, už to vidím. No víš, jak jsem v kanclu, tak... No jo, napomínám. Já jsem zapojil ve farmingách, se to nebude, že se odemyká samo. Ještě jsme se neví po zapalování, člověče. Byť. Natáčí mi vůbec kamera, vole. Ještě jo. Je to dobrý. Víš. To je pěkná cesta, široká. Tak. No jo.
Tady se jede dobře. Já. A když jsem jel tam za tebou, ne? Ty tak, vole, on jede největšíma prdelema. Kapiš to, já jsem jel přes base, jo. Mě vede tady tu a říkám, sakra, to je pěkná cesta. A teď tady on začal, že vidím taková vracička, ne? Říkám, ty vole, co já, ty tam si říkám, kulatá značka, ne? Jako ze zadu, ne? Aha. Říkám, když ty řekni, že to je zákaz, já tak budu jít, tak jak se tam musí dostat, ne? Tam vidím zákaz do 3,5 tuny, ne? Říkám, a dobrý, jedu tam. Taková horší cesta, taková lesní na jedno, tam před plynový asfalt, říkám, tyjo, větší a lepší na jedno, zase horší asfalt, říkám, tak se tam bude ještě lepší asfalt, tak říkám, polňačka tam úplně, ne, co to je? Tam louka, vole. Počkej, jestli tam pojedem kolem, tak ukážu, kdo jsem vyjel, jo, protože... To jako, to byla cesta za všechny prachy, tam bys tady tím ani neprojel, tam mezi těma barákama. Kurva, tak co to zase je, vole, tohle? To fuck. Hej, ale toto, to dělá u toho osumerka prostě, a ta páčka ti a u toho u té nový sedmičky, ne? Prostě ta páčka ti tam nezůstane držet, má prostě, ty ho tam dá, má se ti vrátí, a má to teda trojblik, má ho, když to dáš málo, má trojblik, a potom když to dáš úplně, tak to bliká, jenže pak to zkus nějak vyřadit, možná to... No teď jsem to elaboroval, ty, to je jak když zakvaltuješ 70 kvalt, ty vole. Jak když zapomeneš, co tam máš, ty vole. No ty tisícovky u toho Fenda taky, prostě tam dáš sice furt tu páku, má drží, trochu pohneš volantem, moc se jí to vrátí, a furt ti to třeba bliká chvíli, jo? Jasně. A ty prostě dokud nedáš třeba volanta, tak to nepřestane, jo? A nebo já to taky se prostě elaboroval, to ty blíky, když jsem rozbil. V tom řeknu, zlatá Fortuna, buď to tam měl a blíkalo to, nebo to tam neměl a neblíkalo to, auto. Tam to šlo na tvrdo. A samo se jí to neví to, nevyskočují to samo. No, to u Holanda jo. U ty Pumy, dám to tam, bliká a... to a ty trochu pohnu volanci doleva. To máš, cvaka, to máš přesně jak já v Holandu, ale to je úplně samý, jeď? Já blíkala, to je takový... Kopíruješ, a ty taky kopíruješ! To je jak to měl smůsob ve videu, jo, jo. A ty taky kopíruješ! Vyklepal pádlo. Nic, tam budeme se zastavit a rozděláme celý tapecí rumku a uvidíme co. Asi po dvou hodinách ty byly pro vejfuk všechno venku tady volila, okna rozbité. Jenom, konektor odpojený. tady si tu nápravu odemknu. Tak odemíkej. Jenom, ty vole, ona mi ujela, ona jde furt rovně. Jo, odemčit nápravu. Ne, odjíst, odemčit. Jinak všem děkujem, že... Bo já děkuji, aj Koubiš děkuje, že jste se na naše videa to zkoukali. Doufám, že vás to bavilo. Byla trošku změna, poněvadž byly věci, které jste neplánovali úplně. Přestali. Nějaké změny, ale to tak prostě občas je. Takže doufám, že se nám to všechno líbilo, ty videa, fanlogy, ať i fanlogy se střihy. A to máš dovolené. Myslím si, že další rok bude zase nějaké jiné videa určitě, takže obsluhy. Něco plánu určitě i s Dendou Šmídem, kterým to plánuji už dlouho, čau Dendo. Letos, nebo další rok už by to mohlo konečně vyjít. Ale letos se to nějak prostě nesešlo. Tak do pětky, je. Hele, ten nám bude pomoct. Jo? No, ty vole. By mohl. Taková historie tady ještě. No asi. Tady kazíš tu ten nádech, ty starý... Sojozdí dnešní. Staré krajiny. Viď? Ty víš, senomerko. Takže doufám, že se nám i další rok budou videa líbit. Protože... Asi s tím nemám s tím v plánu přestat, no. To bych ti radil. No tak hele, ty smrt. Si pak nechám platit. Tak. No jo, je marky. Jo, farmička, 2 sedmerka. Krásný. 9R-ko. 9R-ko. Jenom, mám nápravu zamčenou. Proč je předjíždí? Hodí trojblik, vole, na mě.
to tlačí. Jenom tady bych na tu brzdu trošku šlápl. Jenom to není jak ve farmingách. Velkou statek, ty. Jo, když ona se postaví na tu nejlepší tu, možná to ono. Maybe ono, dobrý. Ono. Ono. Já už je tady se vysejvají kule nějaký, už to udělá, nevím, co no. Tady dost, no ještě pojedeme jedným úzkým místem a... Ale jo, tady je hezky. Tady je hodně soukromníků mi přijde, tak. Dost jako. Pojedeme ještě jedním úzkým místem, no a potom už budeme na farně a pojedeme zpátky tím úzkým zpátky. Jo, tady se musí furt vyhýbat, no. Tady člověk ani nemůže nějak jít rychle. Já si říkám, že u nás to úzký, ale člověče, tady je to ještě horší. Tady by David s banditem moc neprojel, tady by se moc, mu to moc nelíbilo. To je široký, že to by se nespotal tady. Tam mezi těma barákama, tam myslím... Myslím, že ne. Tady, nevím, jestli bys tam vůbec vešel s těma... Ten bandit je širší totiž, než tady, ten, tady to Big Body. Mhm. To je pěkný ten, viď? To je pěkný tohle. Pěkný. Moc krásný zahradní grill. Proč to je můj vypadá jinak? Proč je život taková mrcha? Proč musím vždycky život takhle zvorat? Tak jdo, zdravíme skupinu zemědělci. Oni ví ho moc dobře. To jsou ty vývrhelové. Jo. Takový silnice fakt je na nějaký pětérka, člověče. To je ani na traktor, to je na osobáky možná, tak. Pěterka a opaváky. To přichází zlatý hřeb večera. Jo, to je ono. Zlatý hřeb? Zlatý hřebík? Jo, zastavte, vzdal jste mi kus baráku, a co? Co mají tam čít? No moc, jo, běž do řídiny hňupy. Hodně, obtávka skoro. Aha, skoro. Tam hodně vstavuje. Než jsem jí koupil. Další farma tady, jo. Jo, tady je dost tady farmáře, jako soukromíku. No, a úplně se to za náma, mega by tady už běhal z jedné nápravy strany na druhou nápravu. Já ti můžu říct, že prostě, když tahle jsem za sebou megu, jo, tak to je takový... Já se, to si nesmíš dívat na zrcátek. Ne, jo? Nesmíš. To je... Já se nekoukám i tady, moc radši, jo. Tady se ale... můžeš, tady se tam nezaslání, jo, ale prostě ta mega, ještě jak... Tu máme na těch silnějších školách, ty jsou úzký prostě. Aha. Jo, prostě klasický balony, co má mega, co má na tom fekálu malý, jo, to je jako OK, ale prostě to je, my s tím táháme osivo, najde s tím na pola, tak asi tam prostě zaříznou kola, jo, do toho. No tak vy tam máte už ty kor úzký, jako, jo. Právě tam jsou, to jsou nějaký 450, no, to jsou jako... To je nic vlastně, to. Když vemeš moje dvoje kola. Když vezmeš pomalu stramuse kola. Když vemeš moje dvoje kola z oktávky a dáš je vedle sebe, no. Takovýhle kola máš na meze, jo. A ty tam vezmeš před vás, jakože prostě 18 tun třeba, že jo. Tak nějak, no. Takže takhle nějak, no. Oni jsou sice ty kola nižší, jo, a prostě jsou úzký, no, je to... Pokraj. Big Proud, no money! No stonks! Vypíjí Steiny! Steineš! Jo, a toto je ono, jak jsem říkal, že jsem s tou oktávkou jel, jo? Tak tady jsem vyjel takhle. No, on vyjde z týhle díry, vole. Ne, počkej, je to ono? Není to ono? Ne, tady no! Tady někdo chčije! Tady jsem vyjel, jo? Tady, představ si to, jo? Teď si mám... Ztracen ve světě, vole. No, někdo položil i dokonce plot. Betonový. Šlápni na to, pojeď, jeď! Tak šlápni na to, teď máš... Ten pedál vpravo je plín! Tys, no, ani no. Nepoděkuje, hoši ty. Jsem tam měl jet. Tady bys tam měl, jsi úplně malý, protože mám být stejné, bro. To ne, no, já v té škarpě. Krampe po boku, ne, jo, dobrý, já jdu furt dál. To je pneumatik, sakra. Pneumatics? A veš treka, čověče, docela i. Jo, docela se člověk projede, no. No, vol, jak jsme někde už řekli, že tak to bylo až někde za Plažovem. Jo, jo, tak jak jsi to u nás říká?
Kam se podíváš za družstevní peníze? Jo, ale je pravda. To jsme vždycky říkali, když jsme někam dálku. Pojď, kam se podíváš za družstevní peníze? Taky se ty podívám za firmní peníze. Trošku dál? Jo. Políš? Polsko, no jo, Polání. Jak se máš po Polsku? Jak se? Jedním slovem dobře. A dvoumi slovami ne dobře. Oblíbený vtip Kristiána tohle prostě. A on to umí podat polsky, jo. Já umím polsky, já nemůžu polsky. Ani pickně. Ani pickně. Vy pierdala, kurva jest. Jest toto, jest taká kurva jest. My to šukali, došukali. Hledali jsme, až jsme našli. Vždycky, když máš to, když máš zaklínače v polštině, ne? Hraje zaklínače jenom a čeko chceš? Šukám svou cvrku. Hledám svoji dceru, šukám svoji cvrku. A se dáme cyklisty, nebo co to je? Jsou chodci, jim se dílal asi z party, jim silnice malá. Dělej milé, tady mám oktávku, tu červenou. A jo, RSovou, já mám do toho Fabii. Ne RSovou. To na zimní kola. To je v Origo paketu. Origo. Origo? Ne, to nie. Kde je na tom baterka? No, nie je dobře. Nie je dobře. Takže vyklopíme a končíme. Jestli to vyjde. Jo, jestli budeš mít kam vyklopit. To taky. Ale nie je dobře. Nie je dobře. Dvoumi slovami, nie je dobře. No, tak doufám, že se vám tahle sezóna, tenhle rok na mém YouTube kanálu líbil, když nebyl občas úplně aktivní. Což prostě ne, občas nejde. To není dobře. To si nemůžu do toho třetího krampe, můžu? Jo, to není problém. Sakra, to je mašina, sakra. Víč? Takhle úzký cesty to není, no. Zamkne nápravu, vole. By nám krampe necestovalo. A mu to hodím tady. Otevřem si čelo. Tak. A já mi koupit. Teďka jsi tam vydal to video s tím vyměním nožů, ne? No. Tak mi píše Ondra Kučera. Video dobré, je škoda, že ti to jde tak hladce a není tam žádné píčování a já teda to vím. Já se čekal, že to napíše tam nějaký fail a ono nic, tyhle. Tak. Wow. No, ale co si budem, jo? Nedělal jsem tu výměnu nožů odborně. Tam jsem dá jako odevřít ten dekl nad tím, jenže prostě to je taková zdržovačka. Jo, nedělám 95% věcí odborně. Proto hraju farmingy. Bezpečnost práce nula. Co to je bezpečnost práce? Hele, takhle, když jsi měl tu sedmičku tady půjčenou, tu novou, ne? No. Prostě takovýhle stupačky tady. Jo. To je hrozně dobrý na pole. Přesně, a ještě takhle vlastně, no. Jo, ještě tam jsi měl stupačky, jo, to je úplně super. No dobrá, tak my doufám, že se nám Farlok líbil, takže my vám přejeme šťastný a veselý a hlavně mnoho štěstí do nového roku. Určitě dejte like, komentujte, sdílejte, komentujte, můžete podpořit na PayPal, můžete koupit farfa.cz můj merch. Víš, jak to říká? Šťastné a veselé a dárku tři prdele. A u dalšího fanouku se mějte a zdar. Zdar.